A velká cena španělské Kataláni Fortex Gaming League je právě teď odstartována. Pojďme sledovat, zda Kraťas zkusí útočit právě na Ruldu. Vypadá to, že si bere vnitřní stranu a bude to zkoušet do zatáčky číslo 1. Uvidíme, jak sám tam ty monoposty naštosují. Momentálně Kraťas na první pozici, ale Rulda na pozdní brzdy se dostává zpátky na první pozici. Teď to tam zkouší taky Jiří Hoffman. No a Jiří Hoffman bere druhou příčku. Takže Jiří Hoffman úplně toho využil a Kraťas se nám propadá až na pozici 4. Takže úplně ztratil právě to tempo. Teď to na něj bude taky zkoušet Marťas na monopostu Haas. No ale neuvěřitelně odpálil právě Rulda na monopostu Ferrari a dokázal si ubránit tu první pozici. Takže krásné předbíhání hned ze startu. Vidíme, že na druhé pozici právě Jiří Hoffman, no a předbíhá se nám taky Zaru. Vidíme, že momentálně Aston Martin Michala mimo trať. Takže Michal se nám propadá až na 18. pozici. Takže velká smůla. My pojďme zpátky na vršek, kde Rulda drží lídra závodu. Na druhé pozici Jiří Hoffman, pronásledovaný právě Chárou. Také se pojďme věnovat právě Pajdičovi. Pajdič hodně blízko Pedrisovi a myslím si, že Pedris bude pod obrovským tlakem, protože není pod 1 vteřinu. Je tam ztráta 2,3 vteřiny právě na Radegastýka a teď ten přijde. Myslím si, že Jaroslav Pajdič. Teď se tam na něj dotírá taky George. No a trošku ztratil právě v zatáčce číslo 9 a bude možná ohrožený Georgem. George na vnitřní straně, ale nebyl tam dostatek prostoru, aby zkusil zaútočit právě na tu 8. pozici Jaroslava Pajdiče. No a tenhle souboj a ten drcanec právě do Jaroslava Pajdiče od George zachránil lehce Pedrise. Samozřejmě Pedris to bude mít hodně těžké na té dlouhé cílové DRS rovince, protože Jaroslav Pajdič je půl vteřinky za ním. A pokud využije baterie, ale té nemá moc, uvidíme, jak na tom Pedris jsou na tom hodně stejně neuvěřitelný rozdíl v rychlostech. No a tady se právě teď Jaroslav Pajdič dostává na 7. pozici. Uvidíme, jestli George to taky zkusí, ale George je hodně daleko. Takže Jaroslav Pajdič využil DRSK a neuvěřitelně se dostal právě před Pedrise. A stejné směsi pneumatik na té žluté, tady neuvěřitelné záběry právě z helikoptéry do poslední zatáčky na cílovou rovinku. Je to 3,2 vteřiny, ale my pojďme někam, kde nás čekají souboje. A Ondřej Reimer mimo trať! Ondřej Reimer mimo trať a musí být hodně opatrný, jestli aby tam nedošlo ke kolizi. A Aston Martin out! A také Ondřej Reimer. Tak to je neuvěřitelné, ale vypadá to, že Michal přišel jenom o přední křídlo. No ale odpadává nám McLaren. Právě Ondřeje Reimera. Bohužel jeho monopost se odrazil na tu trať. No a tam bohužel Michal ztratil celé přední křídlo. Divím se, že to vydrželo. Právě to levé zavěšení, obrovská rána a obrovská ztráta pro Aston Martin. No a taky právě pro tým McLaren. No a Jiří Hoffman jde si tak, aby to dovezl. Samozřejmě souboj bude mezi Jaroslavem Pajdičem a teď momentálně taky Toudym. No a Jaroslav Pajdič bere 10. pozici. Tady Toudy neměl vůbec dostatečnou rychlost na to, aby zkusil bránit. No a Jaroslav Pajdič je zpátky ve hře a mohl by na té červené směsi ještě urvat nějaké ty bodíky. Opět žluté vlajky. Vypadá to, že je to... Ale my pojďme sledovat Radegastýka, který momentálně v dosahu DRS právě na Kraťase a mohl by zkusit zaútočit právě na tu 8. pozici. Zatím se tomu neděje, máme tam taky právě Toudyho. No ale Toudy teď udělal lehkou chybičku a už ztrácí 2,3 vteřiny. No ale Jaroslav Pajdič, ten by se mohl zapojit do tohle trojsouboje, právě Kraťas, Radegastýk a Pajdič. Uvidíme, jak tomu bude na téhle DRS rovince. Radegastýk je blízko, teďka dokonce jsme viděli, že Kraťas udělal chybu na výjezdu. Lehký kontakt. No a tohle by mohl možná využít Pajdič. Pajdič teďka bude zkoušet útočit na Kraťase a taky možná právě na Radegastýka. Tak to je neuvěřitelné, samozřejmě před Radegastýka se nedostal, ale teď bude mít Radegastýk horší výjezd. Viděli jsme lehce špinavé ty pneumatiky, jak tam právě o tu špinavou stopu. No a vidíme, že Jaroslav Pajdič teďka na vnitřní straně bok po boku s Radegastýkem. Souboj Alpinu a teď tam neuvěřitelně Kraťas. Je to trojsouboj. Momentálně těchto jezdců a Kraťas bohužel na 10. pozici, ale kdo na tom vydělal? Je Jaroslav Pajdič. Poslední
Bude nám najíždět do posledního sektoru, ale my se pojďme zpátky věnovat Radegastíkovi. Radegastík momentálně teď zkouší útok na Williams. Právě Jaroslava Pajdiče. Neuvěřitelné souboje. V posledním kole teď Kraťas to zkouší na Radegastíka. Radegastík s Kraťasem bok po boku, ale Radegastík udrží právě tu 9. pozici. Jaroslav Pajdič se lehce urval, takže pro něj krásná práce, ale my pojďme na lídra závodu, kterým je Marťas. Předposlední zatáčce. No a Marťas nám najíždí do poslední zatáčky. No a vyhrává velkou cenu Barcelony zde v Kataláni 8. závodu sezóny. Takže velká gratulace. Na 2. pozici Chára, na monopostu Williams. 3. podle všeho nám dojede na McLarenu Jiří Hoffman. Takže i krásná bedna pro Jiřího Hoffmana. Bohužel Rulda díky té špatné strategii dojíždí na pozici 4. Na 5. pozici nám dojede Michal na monopostu Aston Martin, takže si myslím, že solidní výsledek pro Aston Martin. Pak tu máme penalizované borce, takže si počkáme, jak se nám to proháže. George Dale na 6. pozici, Pedris na pozici 7. Jaroslav Pajdič, bohužel podle mě asi velká ztráta, aby se dostal před nějaký monopost, ale Jaroslav Pajdič se dostal na 8. pozici, Pedris na pozici 7, takže 7. Pedris, Jaroslav Pajdič 8, 9. Radegastík, Kraťas na 10. pozici, Martin Dominik na pozici 11, 12. Toudy, 13. Pavel Králíček, 14. Fient, no a 15. poslední Zarda.